Microsoft Whiteboard je docela málo známá, ale užitečná aplikace, kterou můžete použít místo virtuální tabule. Je to něco jako takový jednodušší smart notebook. Její výhoda je, že má dvě verze. Jedna je online, tu si ukážeme v následujícím videu, a druhá je vestavěná aplikace přímo, nebo aplikace přímo pro Windows 10, kterou si můžete jednoduše nainstalovat ve Windows Store. Tak, spustím Windows Store. Nebo Microsoft Store. Napíšeme Whiteboard a už tady skončila Microsoft Whiteboard. A kliknutím na tlačítko Získat aplikaci nainstalujeme. V tuto chvíli se přihlašovat ani nemusíte, takže já dám ne, děkuji. I když to přihlášení se nám potom bude hodit. No a to je celé. Tímto jsem nainstaloval Microsoft Whiteboard a v dalším videu si ukážeme, jak s ní pracovat a jak použít její online verzi.